Dobré ránko, pojďte s náma na focení, dneska fotím tady s přítelem, takže... Muito cedo, cara, tá muito cedo pra começar as gravações. Já vůbec nevím, co říká. Tohle je vlastně naše první focení together, takže jsme really excited. Super. What do you mean? What? Super. Super is like... Super is good. I thought you were running. Takže takhle vypadá to studio, tady se dělá make-up a vlasy a tady se pak bude fotit, tady to je nasvícení a tam potom oblečení. Tak už se to stalo, čekala jsem na den, kdy se to stane, ale nedali mi snídaní, takže jsem dneska nic nejedla, měla jsem jenom granadížu. Takový ovoce tady kolumbijský, moc dobrý, miluju to, ale mám hrozný hlad. A few minutes later. Takže jsme dostali snídaní, takže já jsem moc spokojená. Tak make-up je hotový, vlasy taky. S vlasama jsme dneska nic nedělali a make-up je takový peachy, krásný. Raul se teďka tam dělá sám vlasy, protože hodněkrát jako lidi, kteří mají kudrnatý vlasy, tak mají problém jakože s hairstylistama, že neví, jak se o to starat, jak s tím pracovat, takže hodně lidí, kteří mají prostě kudrnaté vlasy, si nosí vlastní kulmy anebo vlastní přípravky, což Raul si dneska tady vzal, takže si dělá vlasy tam sám na záchodě. Tak toto je první look, Raul má úplně to stejné. A nevím, jestli nám to řekla, ale dneska fotíme takový jako víc jako streetwear. Popravdě jsem čekala, že budeme fotit spolu, ale tak jako jsme tady spolu, ale každý fotí zvlášť. Ale tak jako aspoň je zábava a like, doufám, že budeme spolupracovat víc, protože tohle je přesně to, co potřebuju. Já vám říkám, že jak se oni chovají k modelům tady v Kolumbii, to je něco úžasného. Prostě oproti jiným zemím, jako třeba Asii, kde prostě makáte takhle, jak hodinky, prostě bez zastavení, tak tady si máte čas na to sednout, najíst se, udělávají snídaní, udělávám oběd a nosí vám furt nějaký jednohouky. Subscribe, exotic, adventure exotic in Portuguese. On má YouTube kanál taky o zvířatech v portugalštině. Link in the subscription. No, link in the comments below. Podívejte se na to občerstvení tady. Já jsem v nebi normálně. Já tady přibírám o 106. So we have a lunch break. Tell me how you're feeling. Quero ir pra casa, parça. Mentira, quero ficar rico. English. Fala inglês. No English for you guys. You guys need to learn Portuguese and my hair is a mess. Can you tell them? Voltando falando em português. Let me talk in português. Máme po obědě a akorát nám oznámili, že jsme skončili e-commerce a teďka to bude takový víc jako editorial, takže podle něj budeme fotit spolu. Uvidíme.
guys, we finished. How did you like the job? It was so nice, so fun. It was so fun because he was doing bullshit and I couldn't keep my face straight. Anyway, thank you so much for watching us. And like and subscribe. yes. And link down below, Aventura Exótica. Follow there, a lot of exotic adventures and animals. Don't forget about our Instagram, Merilab. Raul Barbosa. And see you next time. We are going for massage now. Ai.